Přichází černá ovce české kinematografie. Vlado Štancl. Všechny inzeráty už jsem zkusil a nic. Máme plno. S těmito výrazy není divu, že nemůžete najít práci. Jenom se nasranej! Chci s vámi teď tady na stole souložit. Dítěti to udělám. Vy si jenom najdete dárce a ostatní nechte na mě. Já se nemůžu soustředit. Pardon. Ticho tam, Jovada! Tady se nedá pracovat! Do prdele! Dokázal byste vysvětlit pojem rekvalifikace? Když mě naposledy měřili inteligenční kvocient, naměřili mi znalost 15... Pro Boha, za člověka. Je to magor. Ty vole. Tak tohle snad ani stahovat nebudu. No tohle je útok na pracující lid. To bych mohl vydat pod svým jménem. Vyhnit ještě jednu. Nejhorší film za poslední 2000 let. Lidský hyeny, vy jste ho zabili. Hnusný cenzore. Mám ho uklidit. Rekvalifikace. Ve vašich kinech od 26. května. Vy jste zabili český film.